Tento podivuhodný kolos na 8 kolech se oficiálně jmenuje obrněný transportér neboli OT-64. Bojové vozidlo na pneumatikách? Řekli byste, to musí být snadno zranitelné, ale není tomu tak. I při několikanásobném průstřelu vzdušnice si vůz vlastním kompresorem a bez přerušení jízdy dohušťuje pneumatiky na příslušný počet atmosfér. Výhoda těch kol se pak ukáže v nerovném terénu. Zdá se, že to je vozidlo ideálně konstruované pro stav našich vozovek. Jízda na pneumatikách je pohodlnější než na pásech. Posádka se při transportu tolik neunaví a nevytře se. Každá osa transportéru má zvláštní náhon, což se osvědčuje v obtížném terénu. Vůz je zařízen taky jako obojživelník. Je schopen manévrovat na vodě jako na suchu a vrtulový pohon mu umožňuje plout rychlostí až 9 km za hodinu. Obrněný vůz OT-64 je schopen dobře, pohodlně a bezpečně převést posádku přes kterýkoliv terén a různé překážky svěží, neunavenou a připravenou k okamžitému boji.